Já vás vítám u dnešního dílu svatoplukových trialogů. Dnes je tady s námi Petr Mach, kandidát do Evropského parlamentu za hnutí SPD a Ilona Švihlíková, ekonomka. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Jenom doplním, že ano? jsem kandidátem za koalici hnutí SPD a trikolory. A trikolory, ano. Omlouvám se, je to, je, je, je to tak. Uh, tak my se dneska budeme bavit uh, o... Snaze zavést do českého prostředí euro. Vlastně všechno začalo tím, že náš prezident Petr Pavel v novoročním projevu prohlásil, že bychom měli mít jednotnou měnu, čímž myslel právě zavedení eura. A hned na to se ozval i ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák a ten označil dokonce českou měnu za měnu a víceméně o ní nehovořil, nehovořil, s respektem, ale ba naopak jako o něčem, co vlastně nepotřebujeme, co není vůbec, vůbec dobré. Dokonce jmenoval zmocněnce pro přijetí eura, čímž opravdu myslí vážně, že se chce na vstup do eurozóny nachystat. Tímto zmocněncem se stal Petr Zahradník, No a vlastně společně se nějak snaží přesvědčit českou veřejnost o tom, že euro je pro nás velice prospěšné. Oni teda říkají, že chtějí otevřít tu diskuzi ve veřejném prostoru, ale já osobně to vnímám, takže hlavně potřebují, potřebují naše spoluobčany přesvědčit, že euro právě potřebujeme. My tady tedy máme takovou situaci, kdy jednak prezident a potom někteří členové vlády podporují přijetí přijetí eura a to v situaci, kdy vůbec tato otázka nebyla původně bodem programového prohlášení vlády. To znamená, otevírá se nám tady úplně, úplně nové téma. A mně z toho vychází takové tři základní otázky pro mě nebo okruhy. Vlastně říkám si, pokud člen české vlády kritizuje naši měnu, tak za prvé, jaká je tedy ta naše měna a za druhé, co to znamená, jak na to budou třeba reagovat investoři a vůbec mezinárodní obchod, mezinárodní trh. Jestli to může mít nějaký negativní dopad, nebo je to naopak pak dobře, když ministr vlády něco takového o vlastní měně říká. Já se domnívám tedy, že nikoliv. Potom je takové ten, takový druhý okruh toho, co si říkám, máme mi vůbec tu povinnost přijmout euro, protože tím se často zaklínají politici, kteří to podporují, že to přijmout musíme, že jsme se k tomu zavázali. To znamená, to je taková další, další hlavní. Otázka. No a potom samozřejmě to nejzásadnější. V že bychom euro skutečně přijali, tak bude to opravdu pro nás tak výhodné a tak prospěšné, anebo naopak. Tak já bych začala pokládat tedy už otázky přímo vám, protože vy jste daleko povolanější pro, pro odpovědi. Tak chci se tedy zeptat, co může způsobit kritika české měny ze strany našich vládních představitelů. Ilono, můžu tě poprosit? Já bych řekla, že to je zejména významný signál, to je slovo, která tahle vláda má velmi ráda, který ukazuje, že minimálně čas vlády, a možná, že i ta větší čas vlády, je v pozici, kdy české zájmy nic neříkají a kdy znova dává najevo, že má zájmy někde úplně jinde. A ne v České republice. Protože pokud by ty zájmy si definovala v tom národním slova smyslu, tak naopak bude zaprvé hrdá na to, že máme vlastní měnu a samozřejmě bude mít i představu o tom, jak by ta měna se měla vyvíjet, třeba vůči euru. To znamená, za mě musím říct, že je potřeba, aby ta koruna byla silnější a že by jednoznačně ta dlouhodobá tendence měla být směrem k apreciaci. Jo, to znamená, je to takové to opovrhování tím českým, což řady těch politických představitelů není nic, co bychom neslyšeli. Uh, opakovaně v mnoha různých konotacích, teď se to projevilo uměny a zároveň taková ta snaha uh, vecpat se uh, do EU se vším všudy. Já si myslím, že je potřeba to vnímat v kontextu i toho, že prezident jasně řekl, že pro zrušení práva VETA v rámci EU, to je taky jako velmi důležitá informace, a když si dáme dohromady to, jakým způsobem vláda prostě postupuje v oblasti energetiky a podobně, tak vidíme, že permanentně vlastně ji zajímají zájmy někoho úplně jiného, ale bez zesporu ne české, české národní zájmy. Takže to je součást součást toho. Já jsem jinak moc ráda, že tady povedeme nějakou odbornou ekonomickou debatu, protože když se podíváme na ty reakce, které přišly vlastně hned. A po té, co to prezident řekl, otázka načí poput to tam dal do toho projevu, ale ty mediální reakce, tak víme, že mainstream byl úplně nadšený, že jo, radostí, že konečně, teda jako. A ta debata, nebo spíš pseudodebata, která se nikdy vede, je hodně debatou politickou, někdy i jako pseudobezpečnostní. To znamená, vlastně se o tom euru, neinformuje z hlediska nějakých přínosů, nákladů, rizik, analýzy fungování eurozóny jako měnového území. To do značné míry úplně chybí, že tyhle lidi ani nemají tu znalost, na rovinu řečeno. A je to prostě e, prezentováno jako přiřadíme se mezi ty správný, budeme zase na té správní straně dějin a ještě tam jsou potom někdy takové opravdu ty trapné téměř pseudo argumenty, typu a teď to nadáme tomu Rusku tím, že zavedeme euro, což je úplně prostě mimo. Nebo někdo má radost, že bude mít třeba v peně euro a když jde na dovolenou, tak si to nemusí měnit peníze. To tomu se to taky takový ten jako malý mikroekonomický argument, oproti němu stojí jako velmi závažná rizika, která tady asi společně, společně probereme. Takže to bych asi jako viděla na úvod, že skutečně ta odborná ekonomická debata u nás do značné míry u tohohle a asi nejen u tohohle tématu zkumírá, ale místo toho prostě vidíme to přerámování vyloženě politicky, jo, kdo jde s námi nebo kdo jde proti nám a být na té správné straně dějin i s tím eurem. Děkuju. A vy to vidíte jak, pane No, jednak si myslím, že ten výstřel z Aurory v projevu prezidenta Pavla, že to nebyla úplně vlastně první věc, ale už v listopadu protlačil ministr Dvořák na jednání vlády debatu o tom, že by se měla Česká republika přidat do toho mechanismu RM2, to znamená do dvouletého pobytu ve fixním kurzu. A prošlo to tak nějak jako bez většího zájmu médií a veřejnosti. A když teda si kladu otázku, kde se to najednou tak neintegrálně vzalo v tom projevu prezidenta Pavla, tak se mi zdá, že ten výtrvané od starostů, kteří vlastně takovým dost bezohledným způsobem prosazují takhle svůj zájem na úkor veřejnosti, která to euro nechce, ale především v tom politickém hledisku na úkor těch svých koaličních partnerů, kteří jsou na ně samozřejmě naštvaní, protože oni svádějí boj. O voliče, který je sice menšinový, ale který chce pokud možno do Bruselu vlíst úplně všemi otvory a chce euro. A oni svádějí boj s těmi ostatními, kdo také cílí na tyhle voliče, to znamená s piráty, částečně s ODS a a s lidovci. Takže proto se tady to odehrává, protože vládě a vládním stranám klesají preference a oni v rámci toho poklesu toho voličstva si chtějí ti starostové urvat co nejvíc toho. A my jako veřejnost jsme vlastně rukojmím tady toho jejich zájmu. Takže já to vidím tak, že euro je pro Českou republiku nejenom zbytečné, ale že je nebezpečné. Ale také budu vždycky hájit to, že to nemůže vláda rozhodnout jen tak sama. Že už naše ústava říká, že úkolem České národní banky je péče o stabilitu měny. A kdyby si rozhodli zrušit korunu a svěřit náš naši, naši, naš osud a naši inflaci do rukou eurozóny, no tak bychom svěřovali České národní bance něco, co nemůže dělat. Takže oni by museli nejdřív změnit ústavu, ústavní většinou, kde by řekli, že už není česká koruna naší měnou, a že už nemůže se Česká Národní banka starat o stabilitu cenové hladiny. Takže bez té třípětinové změny ústavy prostě nemají nárok, nemají právo nás zatáhnout do té eurozóny. To je taková ochrana nás, občanů, kteří to euro nechceme. Já jsem někde viděla nějaký, nějaký to byl, Teď nevím, od jaké to bylo společnosti, ale byl to průzkum, že opravdu 73 českých občanů odmítá. Euro. A tady je zajímavé, co se stalo ve Švédsku, když chtěli přijmout euro, dali referendum a taky ho odmítli. A to je vlastně taková jako další otázka, kterou my můžeme otevřít. Máme my tedy povinnost to euro přijmout? A nebo máme možnost, jako například v tom Švédsku, protože ideální by zřejmě bylo zeptat se tedy přímo občanů, což by odpovídalo i, i, va, i vašemu hnutí? otevřít referendum o této otázce, ať se vyjádří, protože v tuto chvíli opravdu je to, vypadá to tak, tedy, že, to je, že to je záležitost právě vlády, která se, hlavně tedy hnutí stan, kteří se nám to snaží protlačit, ale lidé to nechtějí. No, ta vláda samozřejmě k tomu referendum neudělá. Oni to, když chtějí, tak to budou chtít protlačit bez referenda. Vědí, že by to v referendu samozřejmě lidé odmítli. A my nemáme žádnou ústavní možnost, jak to referendum vyvolat bez vlády. Jinými slovy, my nemáme, tak jako některé jiné země, zákon o, obecné, o obecném referendu. To znamená, není, není možné žádnou peticí občanů prosadit konání referenda o dané věci. Tak hnutí SPD prosazuje mnoho let, aby ta možnost byla, ale aktuálně ta možnost není. Takže Švédi si rozhodli referendu, že euro nechtějí. Teoreticky vzato měli stejný závazek ze smlouvy o přistoupení k EU, jako máme my. Ale musíme si uvědomit, že eurozóna je teď jiná, nejenom Svojí ekonomickou povahou, ale i právně jiná. Když prosadila Merkelová skrze všechny členské státy změnu těch základních smluv, aby si členové eurozóny mohli mezi sebou zřídit tu tzv. dluhovou unii a kupovat dluhopisy Řecka a pomáhat Řecku nebo jiným padlým státům, zřídili ten mechanismus SM. Oni na to potřebovali změnit ty základní smlouvy. A tím se fundamentálně ta eurozóna změnila. To znamená, není to teď ta eurozóna, o které se. Hlasovalo v referendu, když tedy pominu to, že se hlasovalo o strašně dlouhé smlouvě, kterou asi málo kdo četl, že to hlasování bylo ovlivněné tím, že vláda dělala z peněz daněvých poplatníků kampaň za to, aby lidi hlasovali. Ano, že to nebylo prostě čisté referendum. To když pomineme, tak prostě argumentuju, že ta eurozóna je teď jiná, než byla dřív a že bychom si to referendum zasloužili abychom mohli říct, jestli euro chceme nebo nechceme. A já jsem pevně přesvědčený, že by lidi řekli, že ho nechceme. Já se domnívám taky. Ilono, jak je to tady s tím naším závazkem? Máme mi ten závazek přijmout nebo ne? No, když se vlastně dojednával vznik ekonomické a měnové unie, tak tam byly dvě země, které si vymohly ten takzvaný opt-out, to znamená to, že se nebudou účastnit na té třetí etapě, která potom už byla poznamenána teda tím, že vzniknou nové bankovky a mince a že skutečně tedy místo té domácí měny bude Jenom, jenom to euro. A to byla Velká Británie a Dánsko. Téma Velké Británie, jak si je vyřešeno, protože odešla uh, z EU, a Dánsko má tu oficiální výjimku. A vlastně ty další země, které potom přistupovaly, kam patří třeba i to zmiňované Švédsku, tuhle oficiální výjimku, ten opt-out nemají. Na druhou stranu, Švédové jsou pišní na korunu, mají korunu stejně jako my, a skutečně uskutečnili referendum, které prostě dopadlo v neprospěch. A zároveň, řekněme, že se přijímá. A teď je otázka, samozřejmě, jak by potom vypadala ta Evropská komise a podobně, ale že pokud prostě existuje odpor v určité společné měně, vůči euru v té dané zemi, tak většinou se nepovažuje za moc jako moudré to tlačit prostě na sílu. No, to znamená, už samoty průzkumy veřejného mínění, které u nás dlouhodobě konzistentně ukazují na to, že většina občanů nechce mít euro. Jo? To nejsou žádné výkyvy 49, 51, a to je skutečně drtivá většina populace. Už ty by se prostě měly brát v úvahu. Ovšem u téhle vlády samozřejmě vidíme, že ona dokáže a zkutí to dělá, prosadit spoustu věcí svojí silou z těch 108 a prostě tím, že ovládá veškeré mocenské struktury v tomhle státě. Takže ty, že by brali v úvahu, co si myslí lidé, to je, myslím, že to poslední, co je, co je zajímá. Myslím si, že referendum je určitě jedno jeden z možných nástrojů, a dokonce říkali přímo nutných v téhle naprosto zásadní otázce a také si myslím, že by mnoho, mělo být prostě standardní součástí a, našeho našeho politického prostoru a že je ostuda do značné míry, že prostě se téměř nevyužívá, kromě třeba referent na té, na té lokální úrovni, ale přesto si myslím, že je prostě potřeba tu debatu, pokud se nám to podaří a doufám, že třeba svatopu k tomu trošku přispěje ten dnešní trialog, vrátit to prostě k těm odborným kořenům. To znamená nevést tu debatu podle toho, jak to chtějí některé strany vlády, jo? to znamená být na té správné straně dějin a podobné prostě pseudoargumenty, ale podívat se skutečně odborně na to, jak se eurozóna vyvinula, jaké povinnosti z ní nyní vyplývají, jaká rizika může přinášet jednotlivým zemím, jaká rizika může přinášet zemi, jako je Česká republika, která prostě by teoreticky měla konvergovat. Jo? To znamená, jako z hlediska prostě vývoje dalšího měnového kurzu koruna euro a tak dále. A tak dále. No tohle, tohle právě otevírá zajímavé další otázky. Uh, jde o to, že Eurozóna nefunguje jednotně, to víme. Máme tady jakousi jižní a východní periférii. A teď je opravdu otázka, když máme na tak obrovském území jednu jedinou měnu, je možné, aby to fungovalo. A jak vlastně tohle funguje? Tak já bych vám teď dala prostor, pro tohle vysvětlit, že se dostaneme od těch politických třeba opravdu víc k těm, k těm odbornějším věcem. Tak. No, tak problém měny, která funguje na strašně velkém území, které je heterogenní, to znamená, že každá ta oblast, vy jste zmínila jich sever, ale my můžeme zmínit, pokud jde východ taky má úplně jinou ekonomickou situaci, tak to, co Evropská centrální banka může zajistit, je, že třeba zreguluje úrokovou míru na nějaké úrovni ale možná, že se trefí a ta úroková míra bude dobře sedět vývoji zrovna jedné části té eurozóny, ale už ne jiným částem. Stejně tak. Ona může zajistit Evropská centrální banka, že natiskne nějaké množství peněz, zvýší množství peněz o nějakou částku, bude, bude tím mířit na nějakou míru inflace, ale ona tím zajistí zase jenom průměrnou inflaci pro celou eurozónu, ale už nemá pod kontrolou a nemůže mít pod kontrolou, jaká nakonec ta inflace bude na východě, na jihu, na severu. A ona z podstaty bude jiná. A tady narážíme na ten problém, který jsme si mnohokrát jako Česká republika bohužel osvědčili, že kdykoliv jsme zafixovali kurz náš, dříve k marce nebo později k euru, no tak centrální banka, aby to udržela, protože přirozeně je tady tlak na tu apreciaci, kterou paní kolegyně Švělíková zmínila, tak centrální banka je nucená intervenovat, to znamená skupuje na trhu každý den devizy, aby udržela ten kurz fixní, tiskne peníze a důsledkem toho je inflace. Ta naše strašně obrovská inflace, která byla v roce 2022 skoro 20 pak byla stále obřích 10 v roce 2023. A teď konečně se dostáváme už blízko nule, až budou zveřejněna čísla za leden, tak 15. února, tak všichni uvidí, že už je nízko. Ale mezi tím vlastně tady byla taková inflační vlna, která znehodnotila úspory od CCA 35% za ty čtyři roky. A já chci říct, že dominantně, dominantně, samozřejmě tam vždycky víc faktorů, ale dominantně to byl důsledek zafixování kurzu v letech 2014, 15, 16 a hlavně 17. A pro nás to je varování, že kdybychom znovu spadli do režimu fixního kurzu anebo do eura jako takového, tak nás opět čeká ta vysoká inflace. To musí potvrdit i ekonom Zahradník a všichni, protože to je prostě věc faktu. Vzpomeňme si na to, že třeba Estonsko bylo v euru, No, ono mělo ještě vyšší inflaci v tom roce 2022 než Česká republika. A oni to nemohli nijak ovlivnit. Prostě, když nějaká země víc exportuje, tak tam peníze proudí ať už byly natisknuté kdekoliv. A výsledkem potom bude jiný vývoj cenové hladiny. Takže pro nás by to bylo nebezpečné z toho hlediska, že my jsme v takovém tom takzvaném procesu konvergence, který je určitě pomalejší, než bychom si přáli. My bychom si přáli, aby Česká republika měla takovou dobrou hospodářskou politiku, abychom byli schopni dohánět rychleji ty bohatší země a průmyslově vyspělejší. Ale tak jako tak se to nějak kruček po kručku děje. A Výsledkem toho by byla přirozená apreciace naší měny, ale když už naši měnu mít nebudeme, tak důsledkem bude pouze, pouze inflace a to si rozhodně nepřeju. Děkuji. ty často mluvíš o tom, že je potřeba posílit národní kapitál. Že je k tomu potřeba Česká národní banka. Tak mohla bys to nějak blíž přiblížit? Respektive, co by se stalo s tím naším českým národním kapitálem, kdyby, kdyby nás řídila Evropská centrální banka a najednou ta naše na to neměla vliv? Je potřeba si. Uvědomit, co už tady bylo, bylo zmíněno, že skutečně ve chvíli, kdybychom vstoupili do té eurozóny, tak ta monetární politika je centralizovaná z Frankfurtu nad Mohanem a ani při nejlepší vůli prostě nemůže brát v úvahu různou strukturu, různé priority a třeba i různé šoky, které prostě zasáhnou ty jednotlivé ekonomiky. Ona nemá pro každou z nich zvláštní nástroje, prostě má jedny, třeba ty změněné úrokové sazby, které samozřejmě hojně využívá. A my už jsme přece v minulosti viděli to fungování eurozóny jaksi na vlastní oči. Hned na začátku fungování bylo patrné, že prostě ten, to jádro ekonomické Německo se dostalo do poměrně velkých problémů. Když se podíváme na počátek 21. století, byly tam mimo jiné i velké náklady se znovu sjednocení Německa. A na druhou stranu ty země jižního křídla byly v poměrně Jiné situaci, ta ekonomika měla zaděláno na slušný růst. No a co udělala Evropská centrální banka? Ona nemohla vyhovět všem. Prostě ona předpokládá teoreticky, že ty země budou sladěné, ale oni prostě vůbec nejsou. Jsou prostě v různé fázi cyklu logicky. Mimochodem samozřejmě o to platí pro větší země, že jo? jako i regionálně. A ona prostě nemůže pro každé z nich jako kalibrovat přesně to, co by potřebovali. No tak udělala prostě politiku spíše pro Německo a ty země toho jižního křídla prostě tu ekonomiku měly následně přehrátou a to bohužel vyústilo v řadu velkých závažných problémů, ať už na trhu nemovitostí, nebo potom případně u té dluhové krize, jako u toho nešťastného, nešťastného Řecka. To je potřeba si uvědomit. Znám, potřebujeme tu monetární politiku, která by měla odpovídat prostě našim zájmům a naší konkrétní situaci a pomáhat ta To je jedna věc. A samozřejmě z hlediska toho národního kapitálu zmíním aspoň jednu věc, a to je právě ta otázka toho převodního kurzu. Jo, a tohle myslím, že i téma, které bude běžné to jsem teď chtěla pro právě lidi, kteří, ano, kteří, jsou neekonomové. Když si vezmete, jako jestli prostě bude, kdo, kdo si troufne, nebo já doufám, že si netroufne nikdo, ale kdo by si troufnul zafixovat ten kurz a nakolik by měl být, jako na 20 korunách za euro, na 25 nebo na tom šíleném asymetrickém závazku, který byl tuším 27 korun za euro, no to je veliký rozdíl. Je to rozdíl pro vaše mzdy, pro vaše platy, pro vaše úspory a právě i případně pro ten kapitál. On je velký rozdíl, jestli do něčeho vstupujete na nějaké důstojné pozici, anebo jako žebrák. Já tedy doufám, že pro naše potřeby si prostě uchováme vlastní centrální banku, která by měla dbát svých úkolů a samozřejmě měl by mít i ten širší cíl, který by prostě měl být směřování k modernizaci české ekonomiky, k důstojnějším postavení ve světové dělbě práce a že si prostě zachováme i prostě ten kurzový kanál, který je strašně důležitý. Vezměte si, co prostě zažívá ta Itálie, to je velká ekonomika, Řecko je menší, ta je prostě pořád velká ekonomika, když ten kurzový kanál nemá, když ho prostě nemáte. Já neříkám, že je nějak úžasné devalvovat lidu a ta italská ekonomika tak nějak na to byla zvyklá. Ale když tohle nemůžete udělat, tak v tu chvíli prostě provádíte interní devalvaci. To je to, co vadí. Tady ještě o to, že i kdyby někdo byl tak strašně chytrej v vozovkách a ten kurz, ten moment vstupu do RM2, do toho fixního kurzu, zafixoval na nějaké jako ideální úrovni, tak my víme, že ČN by určitě nezafixovala Těch 27 na ideální úrovni, ale kdyby stanovila nějakou jinou cenu, možná by taky byla inflace. Kdyby nebyla inflace, zase by byly tlaky naopak, třeba na rozprodej devizových rezerv. Ale i kdyby to někdo trefil, tak by to trefil pro ten jeden den. Jenže ekonomika se vyvíjí a to, co bylo rovnovážné jeden den, tak za týden, za měsíc, za rok už nebude rovnovážné a oni budou to držet fixní. A ono to je zejména. Nebezpečné mít takovýhle fixní kurz nebo společnou měnu v momentě, kdy ekonomika čelí něčemu, čemu ekonomové říkají asymetrický šok. Nějaká událost, která neovlivňuje všechny kouty té měnové unie stejným způsobem. A před náma nebo nad náma tady vysí jedna obří hrozba, a to je automobilový průmysl a ten plán EU zakázat výrobu aut na spalovací motory od roku 1935. My vidíme už teď pokles výroby aut protože ten odklon nastává postupně a pro Českou republiku, která vyrábí ročně miliony aut, je to strašně důležitá věc a Česká republika ta, ta auta exportuje, no a kdyby najednou nastalo to, že už se nebudou smět vyrábět, nebudou se ani exportovat, i kdyby nakrásně se částečně ty automobilky přeorientovaly na elektroauta, tak těch se nebude prodávat tolik, protože oni jsou o hodně dražší. To znamená, my tady budeme čelit velkému poklesu průmyslu, což je problém číslo jedna. Ale problém číslo dva by byl, kdybychom v té době měli euro nebo fixní kurz, tak právě ten pokles průmysl by nás dusil, tak jako dusil Řecko v době jeho krize a nebyla by šance se z toho prostě vybabrat, protože pro naši ekonomiku by v ten moment byl přirozenější nějaký jiný kurz, který by umožnil jiným firmám třeba najít nové trhy, exportovat, ale my budeme mít prostě ten jeden fixní kurz a budeme dušeni. A to, co tady najdou, pozorujeme, že různé země už jsou daleko 10%, 15%. HDP nad úrovní toho, kde byli před covidem v roce 2019, my, my, nikoliv, my tady stagnujeme, tak nám hrozí tady ta trvalá stagnace, to je strašně nebezpečné pro Českou republiku. Dobře. Ten kurzový kanál je bezesporu jako hrozně důležitý, je to prostě jeden z kanálů přizpůsobení a on když chybí, a to je právě to jižní křídlo, kde to je strašně jako silně vidět, tak prostě potom to jde dolů přes ceny a mzdy jsem zde, jo. to znamená, je tam tlak na to, aby šly ceny a mzdy dolů, což je jeden z důvodů, když se podíváte na Itálii, proč tam prostě jako přes 20 let, de facto toho zavedení eura, prostě dlouhodobě s přími příjmy domácností. Tohle, to o tomhle nebezpečí se prostě vůbec, vůbec nemluví a souhlasím, že ten asymetrický šok je u nás pravděpodobný. My jsme prostě malá ekonomika, máme jistá specifika a nemusí to být ten autový průmysl. Podívejte se, co se děje na libertistí U libertistů to jsou prostě vážné věci, které vůbec jako ohrožují nějakou základní průmyslovou kapacitu naší země. A opakuju, když ta monetární politika je sjednocená ve Frankfurtu nad Mónem, tak prostě na vaše konkrétní problémy se ohled brát nemůže ani de facto, i kdyby třeba někdo chtěl, na to prostě nejde. Ono se říká, že třeba jiné kouty světa mají taky měnu pro velké území, tak třeba USA mají dolar na velkém území, ale ekonomové se koní k tomu, že se postupem času Spojené státy staly tím, čemu ekonomové říkají optimální měnová zóna. Protože tam, i když třeba nějaký kout té dolarové zóny, třeba Illinois, postihne nějaká recese, hospodářský útlum, tak. Jsou tedy obětí toho, že mají jeden dolar se všemi ostatními i s těmi kouty, co zrovna rostou. Ale ta teorie optimální měnové zóny říká, že když ta měna, když je jedna, způsobí v jednom koutě nějaký problém a rostla by nezaměstnanost, klesal by HDP, tak vlastně, když je to takzvaně optimální nová zóna, tak ti lidé, co přijdou o práci, tak se můžou nějak snadno přestěhovat do těch jiných koutů měnové oblasti, kde naopak poptávka po pracovní síle roste a tím pádem tam v těch postižených koutech neporoste nezaměstnanost, a ani tam nebude klesat HDP na hlavu. Poklese tam HDP, ale ne v přepočtu na hlavu, protože někteří ty lidé prostě odejdou. A Spojené státy se staly tím, čemu se říká optimálně měnová zóna, nejenom tím, že můžou volně cestovat ze státu do státu, ale že všude je stejný systém, stejný jazyk. Všimněte si, že když se Řecko dostalo do problémů, tak by jim někdo, nějaký ekonom někde od stolu z pohodlné pracovny, mohl říct, no tak jděte pracovat třeba do Finska. Ale ono to tak není, protože když ten řek nemluví finsky, tak možná v nějakých pomocných profesích někde na poli může něco dělat. Ale ta dominantní část lidí, kteří ztratili v tom řecku práci, se nemůže takhle pohnout. Právě proto, že mluví jiným jazykem. To je prostě realita, kterou nezmění žádné zákonodárství. Já bych možná ze svého pohledu doplnila, že samozřejmě ta mobilita pracovní síly je v těch teoriích ukotvená. A tě otázka, jestli tohle chceme. Teda, jo? Jako američané se stěhují, mám pocit, průměrně 12krát za život a já si myslím, že tohle neodpovídá Evropě a mě to teda děsí, jako, jo? protože já si myslím, že prostě důležitá je ukotvenost a vztah k tomu místu, to já považuji jako za velmi důležité. Takže tady jako Spojené státy jsou velmi jiné v tomhle ohledu. Možná bych ještě zmínila důležitost té jako redistribuce, jo? protože ono ve chvíli, kdy jako velmi i různé regiony mají jednu měnu, tak prostě když ta mobilita nefunguje nebo je z důvodu důvodů prostě omezená, tak musí nastoupit fiskální redistribuce. Prostě ta bohatší část posílá peníze na to chučí, tak to prostě je. Toto je. To byla i ta Itálie, i s tou lirou. Sever podporoval jich. A myslím, že zase nejlepší příklad najdeme u souseda. U Německa když se sjednocovalo Německo, z velké části Marka východní západní z politických důvodů jedna 1, 1 byly tam výjimky, ale řekněme, že z většin případů jedna jedna, tak co muselo následovat? Že ta západní část dlouhodobě podporovala tu východní, solidarité, cůšlák, příspěvek na solidaritu, desítky let, aby vůbec byla schopná udržet prostě tu německou Marku. Tohle je myslím, potřeba že... si taky na rovinu a říct, a že to tak je. i v Československu, myslím. Nejenom Československu, ale my můžeme pozorovat, že každá země, která má nějaký jednotný sociální daňový systém, třeba Česká republika, my můžeme pozorovat, že někde na Bruntálsku možná nebo na Ostravsku, teď se nechci někoho dotknout, že může být míra nezaměstnanosti o něco vyšší, než je v Praze. Tak zase ekonom od nějakého stylu by si mohl říct, proč ty lidi nejdou do Prahy. No z různých důvodů nejdou, ale když máme jednotný fiskální systém, tak pokud někdo jde do Prahy, tak platí daně, ale platí je pořád do jednotného státního rozpočtu, platí tam sociální pojištění a možná z toho rozpočtu jde víc nějakých podpor v nezaměstnanosti do nějakého jiného kutu České republiky. A jsme s ním všichni srozumění, protože jsme jeden národ, tak máme jednotný systém a považujeme to prostě za, za normální. Ale někdo, kdo tlačí. Evropskou unii do toho, aby se stala nejenom měnovou unii, ale následně fiskální unii, tak vlastně odmítá ten koncept národního státu a myslí si, že bychom měli teda všichni platit, pokud možno všechny daně a všechno sociální pojištění do nějakého jednotného bruselského rozpočtu a ten by zase vyplácel všechno. To je prostě svět, kterými my nechceme. My nechceme ani, aby se lidi stěhovali, jak říkala paní Švihlíková, z České republiky někam a stali se z nich někdo úplně odrodilec a někdo jiný. Tak víme, jaký s tím mají problémy země, odkud pracovní síla vlastně masivně odchází, že se někde v Bulharsku a v Litvě už nedostává vůbec zdravotních sester a některých povolání, protože jdou prostě někam jinam. A samozřejmě Měnová unie by tady to všechno strašně zesílila. Tak já vám teď poděkuju. Budeme pokračovat s Ilonou Švihlíkovou, s Petrem Machem na platformě Hero Hero. My jsme vlastně ve velmi špatné ekonomické kondici. Naše ekonomika neroste, naše ekonomika stagnuje a bohužel ty trendy jako Green Deal jdou proti nám, proto pro mě to je jedno ze zásadních témat, že bychom měli z toho Českou republiku nějak vyvázat, výjmout zrušit ten Green Deal. A já považuji za první, podle mě, jako ta zásadní chyba, se stala hned na začátku transformace. To byly ty tři obrovské devalvace, které nás vlastně dostaly do dlouhodobé trajektorie té levné práce a slabé, slabé měny. Takzvaný Evropský mechanismus stability, SM, oni vytvořili obří dluhovou instituci, jejímž úkolem je vydávat dluhopisy, tím získávat peníze a za ty peníze kupovat zase dluhopisy těch padlých zemí od Řecka počínaje dál. A vlastně vstupem do eurozóny by Česká republika, to tady nebylo zmíněno, automaticky měla závazek platit tady do té instituce kapitálový podíl a garance ve výši CCA 350 miliard korun, postupně něco hned, něco na vyždání a něco příslip na požádání v momentě, kdy někdo další padne a bude to potřeba.